koukám z banku. Karvátová Vendula, reprezentantka pořadatelského týmu Autoklub Benešín, Autoklubu České republiky. Benešín, jeden! Co se s tím bude ta hlava? Ale ten dolů kamarád nechal dolů. 408 odstartovala tomu Autoklub Benešín v Autoklubu České republiky. Ten tady asi nemá fandy. Pista 44 odstartovala. Pista 32 odstartovala. Reprezentant Autoklubu Benešín, Autoklubu České republiky. 322, Karvát Jindřich Honz odstartoval. Na startu 422, Nevoslav Filip, a to je reprezentant Automotoklubu Škoda Vyniká. Otevř auto. Kouzelné slovíčko jsem neslyšela. Thank you.
za 4 minuty vyhlášení. Na kategorii M1 je tu Štěpa. A ještě bych prosil Michala Hnátka, prezidenta, ten bude předávat. Tak, na prvním místě se umístila Píšová Adélka, Škoda mladá Boleslav. Druhá Švajdová Barča, Mimoň. Ne Mimoň. Třetí Stanislav Červený, Škoda mladá Boleslav. Boleslav nás tu vypekla. Na čtvrtém místě Balík František, Libe. Čertu no, vidíš to? Jsi na pátém místě Klapačová Míša, Škoda mladá Boleslav. Šestá Patková Karolína, Minikár Jablonec. Na sedmém místě Kolář Jakub, Český Krupa. Tak, na osmém místě Novotná Karolínka, Litoměřice. Na devátém místě Peťa Melša. Tak, na desátém místě Balík Ferdinand, Libe. V kategorii M2 vyhrál Zvířecí Adam, Minikáry Libe. Na druhém místě Tomáš Starý, Škoda mladá Boleslav. A na třetím místě Tereska Čapková, Škoda mladá Boleslav. Na prvním místě Eliška Slavíková, Škoda mladá Boleslav. Na druhém místě František Blažíček. A na třetím místě Berenika Švajdová, Mimoň. Na prvním místě Tomáš Vodinek. Na druhém místě Honza Šimunek. A na třetím místě Martin Vlut, Rožnov pod Radhoštěm. Kategorie M5, na prvním místě je Pařízek Martin. Na druhém místě Petr Melša, Škoda mladá Boleslav.
Na třetím místě poprvé v Žalticích nastupních vítězů Luďa Pospíchal, Litoměřice. Děkujeme pětkám. Vyhlásili nejmladšího závodníka našich obou závodů, kterým je Hofreiter Matyáš ze Škoda Mladá Boleslav.